Srdečně zdravím všechny diváky, odběratele a zejména zdravím naše milé členy, kterým tímto děkuji za podporu naší tvorby. Dnešní téma jsem nazval konsolidace a skládání úsilí. A i když se na první pohled zdá, že se jedná o velmi krkolomný název, souvisí toto téma s odpovědí na jednu častou otázku, která se týká toho, proč se spolčovat s nějakými cizími lidmi do preprs komunity, když si vystačím s rodinou anebo sám. Tady bych rád odpověděl, že už jakákoliv rodinná příprava je už v podstatě činnost preprs skupiny, nicméně k pochop proč je lepší se připravovat v nějaké preprs skupině, použijí dnes dva následující principy uvedené v názvu. Berme tedy konzolidaci a skládání úsilí jako klíč k pochopení, proč je nějaká funkční preprs komunita nejen z logistického hlediska tak výhodná. Konzolidaci úsilí bych definoval způsobem, že několik lidí může udělat menší množství práce, aby se dosáhlo společného cíle. Tedy cíle, ze kterého bude těžit celá skupina. Prepru. Definici skládání úsilí bych pojmul tak, že několik lidí v takové skupině může dosáhnout úměrně více než méně lidí. Neboli v tomto případě platí, že taková skupina je celkově vždycky efektivnější než jeho jednotlivé části samostatně. Jeden člověk nikdy nemůže udělat tolik práce jako skupina dobře organizovaných lidí. Zkuste si například, Například přestěhovat doma nějakou skříň těžkou z jednoho pokoje do druhého. A určitě se mnou budete souhlasit, že s pomocí druhého člověka to uděláte minimálně dvakrát rychleji a méně se přitom nadřete. Tak to je takový polopatický příklad toho, proč je lepší, když se na nějaké práci podílí více lidí. Jednoduše řečeno, dva lidé mohou dosáhnout větších výsledků, větší efektivity a větších cílů než jeden člověk a určitě se mnou budete souhlasit, že dobře vedená skupina 20 lidí dokáže uměrně více práce než třeba lidí 5. představte si, že by pět různých rodin, co se zná, řešilo samostatně své zásoby, svůj kryt, další zázemí a budování plotu a sami by vymýšleli nějaké bezpečnostní opatření. Tady je mnohem lepší, když se těch pět rodin domluví, vytipují si jeden z těch objektů, který budou bránit a osídlovat v době krize nebo nebezpečí a tam se také zaměří jejich práce a všech pět rodin se může podílet na budování jednoho větší sklepu nebo chcete-li krytu na schromažďování zásob, vody a dalších prostředků a také se mohou podílet na výstavbě plotu a dalších obraných opatření kolem toho vybraného objektu. Jinými slovy, vždycky je lepší hlídat a bránit jeden dobře opevněný úkryt než pět samostatných perimetrů. Pokud jde o přežití v nelítostném světě, kde nic nefunguje a běžný život je zcela mimo provoz, technologie a peníze Peníze jsou v tu chvíli bezcené a záchrana od vlády nebo nějakých složek stále nepřichází. Vždycky je přežití v takové skupině lepší, než když jste na to sám. Tím chci říci, že přežití ve skupině má vždycky větší šanci, navíc pokud jste dobře sehraní a jedná se o dobře trénovaný tým. Ku podivu, i když jsou ty výhody takové prepr skupiny zcela zřejmé. Mnoho Preprů a survivalistů nechce vytvářet žádné skupiny ani spojenectví, protože nikomu jinému kromě sebe nevěří a řídí se heslem, pokud nejsi já jsi můj nepřítel. Spousta preprů se totiž už dávno rozhodla, jak by jejich operace přežití měla probíhat. Žijí si ve vlastních představách a většinu krizových situací nebo i konec světa vidí pouze ze svého pohledu. Pro ty z vás, kteří o Preppers komunitách také pochybujete a tento koncept spolupráce se vám nelíbí, tak bych rád uvedl pár klíčových bodů, které byste měli určitě zvážit, než takové vytvoření nějaké Preppers komunity zcela zatratíte. Za si myslím, že přežívat a vzkvétat nebo schovávat se po celý život v nějakém bunkru nepřichází pro kvalitní život Vůbec v úvahu. Za druhé, pokud chcete žít, byť třeba i jen se svojí rodinou, někde na samotě a věnovat se takzvanému homestanding, tedy jakési soběstačnosti a farmaření, věřte, že je velice nebezpečné a pouze v kruhu rodiny provozovat takovou činnost navíc na té samotě pouze v kruhu rodinem. Tady mají veliké zkušenosti například farmáři z Jihoafrické republiky. Za třetí, být součástí takové nějaké preppers komunity, tedy komunity, která je zaměřena na přežití a zvládání krizových situací, tak poskytuje také sociální hodnotu a můžeme se tady bavit o přátelství, úctě, respektu, sdílení znalostí a tak dále. Za čtvrté takové komunitní úsilí konsoliduje a spojuje, což umožňuje lidem prokazatelně dosahovat větších cílů a zároveň fungovat efektivněji. Existuje spousta domněnek, dohadů a přihlouplých tezí na prepry a na jejich snažení. Já osobně jsem měl možnost poznat chování lidí v různých vypjatých situacích a nebyly to jen povodně hurikány nebo výpadky elektrického proudu a zažil jsem různé věci v různých zemích. Jednovím jistě, že většina lidí, co kritizují jakékoliv přípravy na nenadálé situace, jsou většinou mdlého rozumu, ne příliš stří lidé a proto nemá smysl jim věnovat pozornost. Ve vyhrocených situacích si většinou neumí poradit a snadno propadají panice. Bohužel můžu potvrdit, že se lidé nepoučili ani z poslední pandemie, ale ani z těch mnoha povodní výpadků proudu nebo sněhových kalamit, které se rok co rok v podstatě opakují. Takovým lidem není pomoci, já jim říkám pracovně ignoranti a je třeba se jim vyhýbat a rozhodně se jim nesvědomit že máte o několik konzerv více než oni, protože tito lidé jsou jako paraziti, kteří se na vás v případě nějaké krize přilepí a budete mít problém se jich zbavit. Tady v zahraničí se traduje taková bajka o mravencích a kobylkách. Ve zkrácené verzi mohu říci, že mezi prepry se říká, že jsou mravenečci, kteří vytrvale pracují, i když se jim všichni okolo smějí a zesměšňují je. A když pak přijde krize, tak přiletí kobylky, tedy ti ignoranti, a dožadují se pomoci i přesto, že se nikdy a nijak nepodíleli na přípravách, tedy na dobu, na kterou se ti pracovití mravenečci mnoho let připravovali. A mnohdy žili velmi skromně, aby si ty zásoby a vybavení vů vůbec mohli dovolit. A pak se objeví kobylky, které chtějí jen sklidit plody jejich práce. Na závěr bych chtěl váženým členům připomenout, že tentokrát máme silvestrovský nedělní livestream ve 13.00, takže se moc těším na setkání s vámi. Dále bych chtěl všem bez výjimky popřát úspěšný rok 2024 a ať se vám splní veškerá vaše přání. Mějte se pěkně a u dalšího videa opět. Nashledanou.